V sobotu proběhl ve sportovní hale Spartaku den otevřených dveří florbalu v Přerově. Celodenní program odstartoval turnajem amatérů, do něhož zasáhlo 10 mužstev z celého okresu. Z vítězství se nakonec radoval tým Bian Connery, kterého na stupních vítězů doprovodili druzí Trgovi a třetí Jagrovci. Poté už následovala prezentace pohárů, medailí a dresů florbalového Spartaku a kromě úspěchu také ukázka akcí klubu pro veřejnost. Hlavní náplň pro diváky přišla až po 2 hodině odpolední. Před krmem byla ukázka komentovaných tréninků všech mládežnických kategorií pod vedením Pavla Ceha a ostatních přerovských trenérů. Pak už si to v přátelském utkání rozdali Spartakovci s extraligovými Pantery z Otrokovic, v jejímž dresu se představil i domácí odchovanec Jaroslav Spáčil. Ale i v modročerných dresech Přerova se proháněli hráči s extraligovými zkušenostmi, Filip Hrabal a Michal Děpan. Ani ti ale odvrátit jasnou porážku 2-6 nedokázali. Hanáci si pak spravili chuť alespoň v exibičních nájezdech. I tak ale hodnotí pořadatelé den otevřených dveří pozitivně díky 300 návštěvníků, ze kterých vzešlo hned 30 nových nadějí pro florbalový klub. Ten se nezastaví ani po sezóně, jelikož už nyní připravuje 2. ročník memoriálu Pavla Vrby, který se bude konat na konci června.